Tak jo, já zdravím všichni. Tady Minxy, alias Káťa, alias whoever. A vítám vás u dnešního streamu z Reloadu. Dneska to bude World of Warcraft na official serveru Draktu. Doufám, že všichni znáte, protože to je nejlepší server ever. Budeme hrát za... Tady Minxy, alias Káťa, alias whoever. A vítám vás u dnešního streamu z Reloadu. A jsem na level 41, kdyby nám bylo tam blízko mě, tak se mám problém se s tím zahrát, ale asi budu chodit bylo mě střed dungeony, nic úplně extra, protože jsem levelila a vítám vás u dnešního. A tak aspoň něco. Nevím, spoustu z vás mi psali. A jsem na level 41, kdyby nám tak zase nebylo tam blízko mě, tak se mám problém se s tím zahrát, ale bude extra musel jít. Asi budu chodit bylo mě střed dungeony. Nic úplně extra, protože jsem výborně, díky, že mi to říkáte, že jde moc slyšet hrát, přesně potřebuju. A jsem na levě ještě jedna hodina, tak zase nehořávám, že se přijím hodně. A říkám, že se ale bude extra, musel jít. Asi budu mít tak, teďka, že to mělo být lepší, kdo jsem slyšela, tak mi ještě tak nejde vědět. Nic úplně extra, protože jsem výborně, díky, že mi to říkáte, že jde moc slyšet hrát, přesně potřebuju. Tak, ozvěna už by taky měla být vypnutá. Jsem rád za to, jsou to prostě začátky. Už by to mělo být dobrý, už jsem to snad nějak spravila. Tak jo, dejte mi ještě vědět, jestli teda máte, myslím, že ozvěnu už byste teď neměli, hru už byste taky tolik neměli měli slyšet a mělo by to být v pohodě. Snad je. Tak už tady mám nějaký kámoše. Mám stejně tady. Ale on už určitě na ně může lítat. Já musím ještě počkat. Už to v poho, výborně, děkuju moc za všechen feedback, tak já vás ještě jednou zdravím. Doufám, že se máte dneska fajn, dneska si teda dáme World of Warcraft na serveru Draktul. Mám Bladelovku v hordě, level 41, takže snažím se chodit teďka nejvíc dungeony. A questuju, abych se co nejrychleji dostala na nejvyšší level. A to je asi celý úvodní info. A když tak ještě dávejte postupně v chatu vědět, jestli teda máme ještě trošičku zeslabit hru, nebo jestli je to v pohodě. Budu se snažit to teda nějak vychytat během toho začátku a potom se na to úplně, potom se do toho pustíme. Tak, já jdu si spustit dnešní random dungeon, uvidíme kam nás to hodí. Já nevím, asi všichni WoWko znáte, že jo, nemusím tady vysvětlovat, jaký dungeon můžu chodit a jaký ne. Myslím, že už jsem snášla všechny na svém levelu, takže spíš budu opakovat. Ale to vůbec nevadí, protože já mám strašně ráda takovej ten... Takový to, když očekáváte, co vám zrovna spadne z toho bose. A když je to něco fajn, tak se vám hroznou radost. Proto ty dungeony chodím. A hlavně se snažím vyskillovat svoji reputation z Undercity, abych měla Reverit a mohla mít jejich koníka Undeadovýho, takže... A v dungeonech se to dělá nejlíp, jelikož všichni reputation expert potom, když máte ten tabard, jejich dostáváte přesně pro Undercity, což je fajn. Tak já tady chodím úplně jak, nevím vůbec kam jdu. Já jsem šla do Thousand Needles, jelikož tady mám příhodný level, co se týče questování, jinak tam, kde jsem byla předtím, to bylo... kde jsem byla předtím, já ani nevím. No prostě v lokacích, kde jsem byla předtím, už jsem měla jednoduchý questy, potřebovala jsem se trošku posunout dál, abych získávala ty XP-ky rychlejc. A ta už někde se bývalo to moje oblíbená lokace po všech těch datadiscích. Už úplně ne, jelikož musíte plavat všude, což se mi vůbec nelíbí a jsou tady zlí taureni. Přitom taureni jsou úplně super, já strašně ráda hraju za taureny a vůbec nevím kam. Kam? No, potřebujeme se dostat někam. Potřebujeme někam doplovat, no, takže... Koukneme se na chat. Tak, jak to vypadá? Zeslab hru, jo? Dobře, zeslavíme hru. OK. To je na to. Takže by to mělo být ještě lepší, že to bylo... Oh my god, boat! Ale byla zlá ta boatka. No, jdeme tak nějak správně. Nějakého kempu, vezmeme si tam nějaký questíky. Tak, teď už by to mělo být
dobrý. Snad. Už je zeslabeno. Tak uvidíme. A vzhledem k tomu, že je to na 18% ta hra, tak už by to fakt mělo být fajn. Jako divím se, že to tak lze slyšíte i na těch 33%, no a nedá se nic dělat. Ahoj, Killer Bee! Mainstream má trošku nějaké problémy. Jaké hrajou ještě RPGčka? No, pomoc. Korně. Teďka jsem hrála... Co tomu dá říkat RPG? No dobře, teďka jsem hrála jenom WoWko. Jinak hrávala jsem Guild Wars třeba. Mám i dvojky, které jsem si teda ještě moc zahrála, protože na to, že jsem si to předkoupila a dala jsem za to plnou sazbu a strašně jsem se na to těšila, tak mě ta hra docela zklamala. A nějak jsem se do toho prostě vůbec nezakousla, do té dvojky. Takže tak. Jinak jsem vždycky byla tak trošku vovko dítě, takže jsem nic, žádný jiný MMORPG jsem nepotřebovala. Vyloženě. Oh crap. Hele, kámoš. Ahoj. Všem závidím, když mají lítánky, taky už bych chtěla. Trvá to strašně dlouho se dostat na tu 60. No, už nám chybí do dungeonu jenom tank. Což je skoro vždycky. Když vám chybí healer, tak vám chybí tank. Takže se mi nestalo, že by mi chybil damage. Ale snad se to brzy povede se tam dostat. Tak snad už to je slyšet líp. Já se šikuju do OBS, jak tam nastavený, ale mělo by to být v pohodě. Nebo dobře, ještě trošku vyřeším ten mikrofon. A teď už by to mělo být úplně nejlepší, tak snad. Uvidíme. Kolik mám roku? 21. V říjnu tohohle toho roku mi bude 22 už. Jaký mám názor na to, že se World of Warcraft měsíčně platí? No... Jsem tady úplně... Jak jsi se skupil? Jo, mám dungeon. Takhle, nevadí mi, že se to platí, jelikož to byla vždycky super hra a Blizzardi musí nějak vydělávat samozřejmě a myslím si, že je za co platit, i když bývávaly časy, kdy to bylo mnohem lepší. Teďka je to prostě předatadiskovaný, ty pandy se mi tolik nelíbí, nelíbil se mi teda ani moc Lich King, nejlepší byl samozřejmě Burning Crusade, ale pořád si myslím, že se vyplatí si ten měsíc za ty 300, nevím, zaplatit možná někdy i míň. Řekla bych, že je to úplně jakože strašně velká částka peněz, když si vezmete v úvahu, kolik peněz třeba dáte za skiny do Louka například. Takže každý si myslím, že může dovolit jednou za měsíc koupit WoWko, když ho chce hrát. Proč ne? A stejně tak třeba Wildstar teďka bude taky za peníze měsíčně, já nevím, proč by neměl být. Prostě za kvalitu se platí, musíte nějak podpořit ty vývojáře, aby se snažili víc a víc a vylepšovali vám ten požitek z hry. To znamená, já jsem rozhodně pro. No jinak, asi jsem vám ani neřekla, že jsem Roguna. Jsem Roguna. To jste asi všichni poznali, že jsem Roguna. Tady jsem. Krásná, úžasná, dokonalá. A jo, a teď jsme v Darmau. Jo, děláme Darmau, no. Srandovní. To jsou snad nejlepší dungeony, který jsem chodila. Darmau. Potom mě bavil ještě Skolomance, to bylo taky super, ale třeba Razifer Dons a podobný prasečí dungy, ty nějak jakože nemusím. A tak každý máme rád. Někdo třeba nechodí dungeony vůbec. Já mám fakt na týhle týdze nejradši takový ten pocit, že můžu vyhrát něco fakt super, že můžu spadnout něco úplně skvělýho a budu vypadat strašně hezky, budu vypadat super práci. A navíc přijde mi to levelení takový docela rychlejší, než když děláte jenom questy po světě. Když k tomu chodíte na dungeony. Kecáte s lidma. A všichni mi zdrhají, teda jsem nějaká pomalá. Potřebuji si koupit boty v shopu. Pěš! Já vím, že můžu použít sprint, ale nějak se mi ho nechce plýtvat. Vždycky mám ten pocit, že ho strašně plýtvá. Ano.
kdyby se teda někdo byl náhodou na stejném levelu nebo podobném jako já, tak určitě až dojdu tady ten dungeon, tak můžu taky říct, že jám spát do tankičky a vůbec mi to nebude vadit. Ale nemá to moc smysl pro lidi, kteří už mají tady prostě 90 cm, takže... Bude o něčem takové. Kytky hnusný. Tak. Tady je úplně milion questů v tomhletom dungu, já jsem sebrala snad 6. Doufám, že je všechny zvládnu udělat a ještě potom vrátit to. Vždycky takovou strašnou radost z toho, když ten random dungeon finder, tady máte random classic dungeon finder, tak mám vždycky se bojím, když to prostě hodí do dungu, který jsem šla třeba 4x a potom se nám takovou pouku, potom se nám takovou radost. A tentokrát jsem, to chci, tentokrát mě to hodilo do dungu, který jsem ještě nešla, takže jsem fakt ráda. Dobře, tohle to úplně nepotřebuju a tohle taky úplně... A dostali jsme novou hetku! A nemáme vůbec místo v báglech, já jsem si předtím nezašla někam. Tak, hetka, you can do that while you're in combat. Stop fighting people, I'm just gonna put my head in. Die, bitch. Tohleto nemám úplně ráda, když tank agruje úplně všecko, co potká. A ty věci za ním utíkají a to stíhám dobíhat, abych to stabovala se zadu. To je prostě strašně frustrující. Zemři, hnusná masožravá rostlino. Staneš, zadu, buch, jsi mrtvá. Ten někdo zapomněl. To nepotřebuju, ale dám si greet. Když tak to hodíme do aukce, když to nebude soulbound. Mimochodem mám nějakou poštu z aukce, jsem si dává, jestli jsem něco prodala nebo ne, jestli se nám všichni vykašlili. Většinou nemám úplně problém tady prodat věci, lidi kupujou úplně všecko, aniž to potřebuju. Díky bohu za vovko. A díky mému jednomu úžasnému fanouškovi, mám 300 goldů, protože lidi vždycky přijdou a čau Káťo, chceš nějaký goldy? A říkám jasně, to se mi bude hodit, díky, jste strašně hodný. A najednou prostě nemusíte vůbec farmit a máte všechno. Zemři, démone. Nejlepší asi mě vůbec nevšímá, do něho se zase strašně šiju a prostě nobody cares. Pořádně už vyhní belto. Pokud nám závěrečný strike, tak ještě tak příště. Nezdrhej mi, říkám, že umřeš. Za 2321. Z toho mám vždycky dobrý pocit, když krytnu. Pěkně. A efektivně. Jak do něho boxuje, ne? Jeď, kámo, jeď. Ještě někdo je tady živej? Ne? Okay. Oh, tady velká druhá. Ale stál jsem freeze. No. Zemřela za chvilku. Za 2400 hype. Co to? Myslím, že to z někdo jiný. Už je tady někoho, koho máme strašně moc zabíjet? Ne, to je nějaký kámoš. Všichni do něho strašně šilou, proč? Nechte ho bejt. Přestaňte šikanovat slabšího, nemůžete si vybrat někoho, kdo je stejně tak silný jako vy? No, takhle co si, že impové? Fuj, jsou hodný, ne, to jsou svít, co by. Impové jsou strašně nepříjemné, hned druhý nejnepříjemnější po murloce. Ten zvuk toho murloka, když od mě tak přijde, no. To je nesnáším, to jestli si má nejradši urvala uši. To byl nějaký boss? To vypadáš, proč to nedostala? Co to bylo? To ani nesem... No, nechci z toho nic vůbec. Okej. Okay. Cool. A kam všichni šli? Dostala jsem to, co jsem nechtěla. Výborně. Nevadí. Kdybych měla cooking 75, tak se to hned naučím, ale bohužel. Ne, až mi zase zdrhaj. Musím dát ten sprint. Zase to musím hrozně... Počkej, někoho jsme nechali vzadu. Hej, kámo! Dobrý? V pohodě? Dobrý. Okej. Okay. Dobře. Jsem fakt ráda, když někdo jiný v tom dungu vede a ví kam jít, jelikož
Ne, že bych úplně znala každý dunk a věděla kam jít. To znamená, ráda se nechám vést, vůbec mi to nevadí. Nemusím být vůbec dominantní. Oh my god, on má Jenkins na... Taky bych chtěla mít titul. Když jsem hrála na přítelově accountu, který má všecko, na co si vzpomenete, od úplně úžasných mountů přes úžasný battle pety, přes úplně nejskvělejší tituly a všechno možný, tak to bylo mnohem příjemný. Já jelikož prostě přišli jste na level 20, mohli jste si vybrat třeba želvu, na který jste jeli. Já přijdu na level 20 a můžu tak maximálně zjít na Striderovi, anebo na Hearthstone, na Hearthstone koně. Takže nejsem z toho úplně na všechno. Že hraju na svém jakoby nedotčeném accountu a mohla bych hrát klidně na Vyhypěho, kde má všechny mounty, na který si vzpomene. Protože on byl strašný no-lifer. No, on to hlavně nemá zaplacení, že? Já jsem si koupila nový hodko a dostala jsem k tomu měsíc. Takže na něm hraju, samozřejmě. Ne, tady jste ještě nechali jedno! Dobrý. Nechci. Dík. Našu se. Oni mi utíkaj, oni mi utíkaj! Jde to dobře slyšet? Jsi to nekontroloval. Já doufám teda. Protože už jsem se pak nekoukala. Jo, lidi, vím, že na mě máte spoustu otázek, budu se snažit k ním dostat co nejdřív, ale... To je dobrý nápad, Jirka je úplně úžasný a má skvělý nápad, já jsem mi na vedlejším kompu otázku, takže na ně budu muset odpovídat. A kdybych neodpověděla na nějakou otázku, tak počkejte do konce streamu a pak na ně odpovím. A nevím, to nechci asi. Koho to tady šije? Letenopis. Proč? To má být hodná. Každý hod. To je batelka. Co to ní šije? To je jedna. Doufám, že... Chci. Nechci. Chci. Please. Já chci tu lockboxku. Prosím, jsem Roguna. Nikdo tady není Roguna. Nemá locking. Pick locking. Vanem, nevalte mi tu čestku. Ne, on mě zavrá někdo jiný. To není fér. Já chci... Jsem nešťastná. Já tak strašně ráda otevírám ty lockboxky, to ani není vtipný. Ale vždycky mi někdo sebere v tom dunku. A když jsem nehrála za Rogunu, tak mi jich vždycky padalo milion, že jo, samozřejmě. A teď když hraju za Rogunu, tak mám prd a ne lockboxky. Tady někdo hraje poprvé s Jorikem? Proti Jorikovi. Kámo, on se nakonoval, oh my god. Co to je za ultinu? Co to je za bůši? Už tady zase agrojou každou blbost, co v tom dungu je, proč? A dostal kryt. No Leroy vložně nedělám tady na vyšší modu, ale dělám Darmau. Leroy je myslím, že až nějak na 70, já jsem na 41. Ale těším se na ně. Poprosím Vicky, aby mi pomohlo ho udělat. Titul! Nemám žádný. Já jsem řekla, kdybych měla titul. Nechci. Dostala jsem to! Yes! Dostala jsem boty. Buch! Přesně tak. Ale tyjo, ty jsou fakt dobrý. Ty jsou ještě lepší, než jsem měla předtím. Se úplně hodí k mojí kápy. A k mojím šoudrům prostě a mojí očím mimochodem. Hladěj mi k očím, což je úplně nejdůležitější. My jsme tady nechali nějakýho démona, aby na ně útočil, zemře. Vůbec na mě neskoušíš nějaký firestorm, ty. Úplně nechápu, jsou strašně... Oh, nevychovaný. Ani na mě neskoušíš agrovat. Taky to milujete, když tank naagroje úplně všecko, co může a potom ho to zabije, potom to zabije všechno. V Guild Wars jsem vždycky hrála Monka. Měla jsem na starost healování týmu. Tady ve WoWku jsem se na to totálně vykašlala, protože vím, že ty lidi nejsou tak znalí k těm healerům, prostě pošlou na ně, myslí si, že zvládnou všecko. Potom jim ani nepoděkujou, prostě jako support volku. Ty jsi musela použít ten sprint, jsem z toho nešťastná. Hele, tady nějaký boss. Pacem boss. Nebo všecko to. No, asi to snížíme. Asi to snížím, ano.
jo, bez vás. Tak už se mi lidi načítáče v druhém monitoru, takže když se mi načte, tak tam možná budu mít nějaký otázky. Jestli se nenačte. Víš, zatím nechce jako úplně komunikovat, ale to se vyřeší. Jednou, jo, přesně, dáváme F5, to je to v pohodě. Zemři, trvá ti to. Teď umře, tak ne. Tak příště. Já bych měla skopávat ty spily, tak co z tebe spadlo? No tak. No tak, jestli to nedostanu, tak budu hodně smutná teda, jako, protože tohle to nepotřebuje nikdo jiný než já. Yes! To jsem docela dost spadla, ale... Pojeta se na tu moji novou hetku. Úplně to konala. Teda, nejdu mi vidět vlasy. Já jsem si úplně jistá, já jsem si to ráda. Každopádně byla asi tak o 100% lepší než ta předtím. Má staminu a agility, takže úplně výborný pro Rogunu. Nějaký he- 7 health per 5 seconds! Not bad. Not bad. Chat se mi pořád ještě nenajel, takže vytržte. Jestli se něco na něco akutně potřebujete zeptat, tak máte asi trošičku smůlu, jelikož Twitch s náma prostě nehodlá komunikovat dneska úplně ve friendly manner, ale snažíte se. Musím teda říct, že mě baví víc zabíjet jiné potvory než stromy. Stromy jsou nudný. Co je teď tohle? Nějakej hodnej strom. A proč mu bojujeme pod nohama? Chudák, no, běž pryč. Vůbec ho nezajímá, tady nějaká bytka. Ta hra pořád ještě zve, což se mi moc nechce věřit, ale dobře, ještě to teda trošičku stiším. A jestli to bude řvát i teďka, tak už to prostě není možné. A chat se mi pořád nenajel, nečekaně. Úprava. Hele, já jsem udělala nějaký quest. No, už mám jeden hotový. Jo, bože. Nemělo být fajn. Nope, ještě pořád nic. A jako já ho mám načtený pod Vovkem, ale nemůžu pořád odkavovat. This is how we deal with things in Russia. Buh, buh. Sprint. Držíme. Teď jdeme zase na nějakýho bosnáka. Alzin the Wild Shaper. Wild Shaper, to bude nějaká... nějaký druid? Žeby? Žeby. Co to není nainstalovaný? Chrome tady není nainstalovaný? Tady na tomhle tom počítači je. Aha, jo, ty jsi se sem logovala na Facebook, jak jsi tam měl svůj e-mail, no. To je. Tak jsem si říkal, jako, ale jenom e-mail, no. Už to jede, jo? No, už mám chat lidi. Takže právě nastal čas pro vaše otázky, které nebyly zodpovězeny. Jop. Button. Jep. Mainstreamuju. Nejsem žádný hipster. Má někdo Skype? Ne, Skype už se nepoužívá. Já ho nepoužívám. Proč všichni skáčou jako hej? Je nás nějak málo, ne? Dobrý, už nás dobře. Jak se jmenuju? Káťa. Těší mě. Ale můžeš mi klidně říkat Minxy, je mi to úplně jedno. Ještě trošku slumit, pane bože. Jak myslí? Jakože to už nepůjde vůbec slyšet to Vovku, ale... To nevadí.
Potřebujete slyšet stejně jenom mě a můj úžasný hlas. Tak. Jsi sexy, oh díky. I don't think so. Budeš hrát Warlords of Draenor a možná, když se to ke mně nějakým způsobem dostane, tak si to ráda zahraju. Ale jak už jsem říkala předtím, nejsem úplně fanoušek nových datadisků. Ale všemu dám samozřejmě fair šanci. Takže když to bude cool, tak to budu hrát. Když to nebude cool, tak se na to asi možná vykašlu. Máte z něj, ano jasně, že je to droid. Stal se z něho bubeček. To se impové, ach jo. Že jim to není blbý. Že jim to není blbý. Ano, dostanete invite letu, když máte 4 zuby. A, je mrtvej. Yes, máme hotový. Ale já ještě nemám všechny hotový testy. Mám jenom 2 hotových těch 4. Doufám, že neodejdou. No. Agility, stamina? No mám lepší na sobě teda, takže dávám greet. Prosím, neodcházejte! Ještě na hotový questy, plus... Co tady děláte? To dostá... Počka, cože? Tady mám něco dělat? Nope. Což... To všichni dělaj? Jsem něco zapomněla? Seal... Aha. Ne, to není ono. Ha, nevím. Hej, kam šli všichni? Já dělám něco strašně špatně. Ale úplně hrozně. Mám takový dojem, že ty questy nikdy nedodělám. No nic, my budeme mít víc času chodit dungy spolu. Já strašně nerada čtu, co v těch questech vůbec děláte. To znamená, že mám občas problém ty questy dodělat. Ale to nikomu neříkejte. Tamhle někdo nechal něco ve stromě. Hráváš, budeš v blízké době budoucí hrát lolko. Lolko, no doprčit, už mi odcházej. Lolko jsem hrávala hodně a už na tom ten dům kašlu, ale už ho hraju tak 2-3 roky a musím říct, že už jako nejsem toho úplně fanoušek. Ta komunita mě docela jakože znechutila. Hele, víš to ještě pořád? Ta komunita mě docela znechutila a neměla jsem prostě vůbec štěstí na hry a už jsem toho byla full. Takže neplánuju vyloženě nějak hrát víc. Jasně, že si občas zahraju, ale hraju spíš tak nějak víc kvůli lidem. Než ze svého vlastního popudu. Takže tak. Chce jít ještě někdo s náma, kdo má kolem levelu 40 nějakou postavičku v hordě? Chce jít ještě někdo s náma to? Jsem umřela? Proč? Aha, nějaký úžasný aliančák, co? Nejspíš. Okej. Okay. Nevadí. A chce ještě někdo hrát s náma dungy? Doufám, že nejsem moc daleko. A ještě, že můžu chodit po vodě, ty brďo. Jestli ano, tak mi napište, když tak zprávu na Vovku do... Where the hell am I? Když tak mi napište zprávu na Vovku a já vás přidám do grupy. A můžete hrát s náma. Talenty, já vám všechno ukážu. Talenty? Achievementy já nebudu ukazovat. Assassination? Talenty. Yes, thank you. Thank you for resurrecting me. Hrála jsem Smite? Myslím, že jsem hrála jednou 10 minut a je to prostě jenom napodobení na LoLka. A ne, nějak zase jako, že by mě to nějak extrémně chytlo, to se tak říct nedá. Hraješ CS, hraju Counter-Strike Global Offensive. Ze všech Counter-Strikeů, jinak nic. Dotu 2 nehraju nikdy. Nemám jí vůbec ráda. No a klidně pojďte. Jinak... Čau. Tohle není můj první čar na Ofiku. Už jsem hrávala... Předtím. Proč?
Hej, ne, nemůžu toho zabít prostě? Já se tady snažím. Já jsem jí chtěla pozvat. Už jsem jí pozvala? Snad jo. Jo, pozvala jsem jí, dobrý. Nepotřebuju k ničemu odvízt, děkuju, já se snažím chodit ty dungeony. Může mě někdo? Lidi, přijde vám to vtipný. Takže se jmenuje ta gilda? Orosené broskvičky? Lol, kolik tady je? Okej. Ale jako, to je blbý, já se asi hardstonu někam dopočítám. Ty lidi. Tak, už mám dva lidi v grupě. Což je cool. Minxy, nemáš v plánu rast? Mám v plánu rast. Já v tom mám v plánu takových věcí, to byste nevěřili. Ale s tou školou a s tou prací a s chodím do reloadu, tak nakonec nestíhám ani nic. Ale zítra mám celý den volno. Takže už něco natočím. Hurva, už jsem nic natočila. Ve čtvrtek? Ve čtvrtek a v pátek a v sobotu a v neděli a v pondělí jsem v Ostravě na Velikonoce u babičky, takže tady nebudu. Že jsou tady pořád ti zlí? Pryč. Honem se Hearthstone pryč. Oni si toho vůbec nevšimnou. Dělej, ne, už jdou. Ha. Teď vůbec nevím, já vůbec nevím, kde mám innkeepera. Ale vůbec mi to nevadí, protože to není tam, kde jsem byla teď. A hlavně, Western Plaguelands? To není bad. Že bychom jeli do Undercity? Dobře, pojedeme do Undercity. Potřebuji do Undercity, potřebuji si zajít na poštu. Kde je pošta, kde je pošta, kde je pošta, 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 pošta. Tady fakt není mailbox, tak jdeme do Undercity, kašlu na to. Kde pak je ten líták? Tak, šup do Undercity. Zde. Já myslím, teda, je ještě mi někdo, můžete mi ještě klidně někdo napsat na chatu, ať vás si přidám do grupy a můžeme chodit dungy spolu? Pokud ne, tak já už je dám hledat, mám tady 47 a 41. 47 já to hrozně potáhá určitě. Pošta je u pošty. No shit. Hello. Nová hetka. Oh yeah. Oh yeah. Mám úplně hezkou čestku, ale přes ten tabard to nejde vidět. Tada. Já se sem zavřela sečul. Proč to nemůžu já teď? Proč jsem... Dobré, počkáme do Undercity, ale určitě tam bude něco úplně skvělýho. Budeš někdy natáčet na Four Story? Nevím vůbec, o čem mluvíš. Asi jsem strašně neznalá, ale... Nope. Four Story, vůbec nevím, co to je, takže... To je podobné jako Bobko, akorát je to prostě... novější. Je to prostě MMORPG, jo, jasně. Tak je, nebudu hrát žádný náhražky Vovka, soráč. Možná Guild Wars 2. Tak, jsme v Undercity. Mimochodem, co to je za hru? World of Warcraft. A nejsem Esuba. Esuba měl, nevím, proč bych měla být Esuba. Já nejsem žádný profi hráč, já jsem casual gamer. Tak, já potřebuju někoho, komu prodám stav. Musím ti prodat stav, tak. Ne. Co to je? Attempt to store the polyformic acid transformation for later use. Some acid is lost each time this is performed. Vůbec nevím, co to je. Soulbound. Nebo třeba, nope. Prodat? Soulbound. Prodat.
When apply to your fishing pole. Ah, okay, to neprodávám. Prodat? Prodat? Prodat, bylo to slobom, že jo, bylo dobrý. Prodat, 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 563 a... Vypadni. Co to je? Kolik dáváš životů, Podko? Kde tě mám? Někde schovanou, no to je jedno. Ale určitě dáváš víc, takže prodat. A prodat, prodat, prodat. What is this? Dagger. Dagger, cože? Jo, dobrý, mám lepší, prodat. Prodat. Prodat, prodat, prodat. Já vůbec nechápu, že jsem ty věci sebrala, jakože... Huh? What? Takových... Tabert, ne? Prodat, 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 prodat. To taky... To jsem si možná mohla nechat. Nevadí, prodám. To taky to nechci prodat. Binds? Ne, neprodat. Neprodat. To se taky možná nechám. Fajn. OK. Teďka tu poštu. Ne, už jsem to udělala. Kde tady? Tady je všude. Mailbox. Jdu špatně. Ne, jdu špatně. Jdu dobře. A mailbox, mailbox, mailbox. Tady někde nahoře by... A, už ho vidím. Už ho vidím. Dobrý. Tak co mi přišlo? Aha. Skoro jsem nic neprodala, koukám. Jo, 19. O, další. O, další 19. O, další 19. A další 19. A 30. 28. A 19. A, na co bude, to teda můžu asi, no, nechám to tím. Hele, někdo mě tady strašně, přijde mi, že mě tady někdo strašně pozoruje všude. Ještě, že do Undercity nemůžou žádný aliančáci. Mohli by udělat raid na Undercity. Ale myslím, že by se daleko nedostali. Tak, cool. Jsme ready pro další, ne, moment, ještě nejsme ready. Já jsem něco chtěla udělat. Next. Nejsme ready, kde to je? Tady. Prosím. Co jsem dostala? Kam se doprčit? Co jsem? Co jsem? Co jsem? To jsem. To nechci. Proč dostávám takový blbosti? To se teda vůbec nevyplatilo. To se teda ale vůbec nevyplatilo. Ani trošku. No dobře. A je to soulbound ještě k tomu, prostě úplně vůbec mě to nezajímá, tak. Dobrý. OK, tak, dungeon. Dungeon? Join as a party. Please check the Stop following me! Stop following me! No! Run for your lives! Jem zdrhnu, ani mě nenajdou. A potom se podívají na stream a najdou mě. No! No! Oh no! Já mám nápad, já mám nápad. Nikdo mě nevidí. Nikdo to není. Nikdo to není. What the fuck? Stop it, stop it, stop it, stop it. Ano, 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 co byste rádi? Hele, oni právě fakt pojou raid na Undercity, to je docela zajímavé. Botky? Já mám nějaké botky zajímavé, které jsem si nevšimla. Nebo těma botkama mám jistě něco jiného, než jsou boty. Mám botky se spiritem? Fakt? Má to. Hele, ona nám chybí damage. Damage, nechci se někdo připojit do dungeonu, jako damage. Plus. Do prčic. Lidi, give me some space. Give me some space. Space. Tak. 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 Dobrý. Tak, otázky. Otázky. Dokdy bude stream? Já nevím, kolik je hodin? 19.41. Oh, no. Stream bude tak ještě 3/4 hodiny.
uvidíme, jak nám to půjde. Nerada hraju do toho, jestli tam 26 hodin, tak to za mě hrál... Ne, děkuju. Tak to za mě hrál můj přítel, ten Dotu radši hraje než já. A já jsem hrávala Dotu párkrát na streamu, ale rozhodně by to nemohlo dát 26 hodin, to je na to. To bych byla velký nulej pro ty dojo. Spirit je dobrý na pleť. Nechte mi moje spiritové boty. Moje spiritové boty jsou úplně úžasné a přestaňte na ně hejtovat. A všichni přestaňte stalkovat. A okamžitě se někdo připojte jako Demáš a healer. Sabro. Fajn. Tak teďka nemáme co dělat. To znamená, že půjdeme něco dělat. Jaký máme questy? Strašně moc. Úplně. Tady mám nějaký Uldaman. Jak to, že mám Uldaman? Dodělaný, protože mi ho samozřejmě někdo nešel odevzdat. Nejspíš já. Hinterlands, no tak to už, tohle už dělat nebudu. Travel to Raventask Village, dobej, to už nevadí. Razoferdons, 3 completed a nešel jsem ho dát zpátky, to určitě hrál zase Vicky za mě. Darkmoonfair, jak jsem Darkmoonfair? Jak jsem tam šla předtím? Přes Thunderbluff. Thunderbluff, onem. Tak, jdeme. Ukážu vám úžasný cirkus, který se jmenuje Darkmoonfair. A fakt je tam úplně skvělý, jen co teda, doufám, že tam stihnu doletět. A já jsem úplně, ale teďka zmatená, kde je líták? Asi někde na druhé straně. Jo, já vím, u toho lítáka hezky stojí takovej úplně drsnej kůň. Jo, je tam, je tady. Undersea Quarter Master tady stojí. Kterýho si, jsem si koupila Undersea, jo, jasně. Requires Undersea Exalted. Tak, co mám já? Já mám nějaký Honored? Já mám Reverend. Jež mám Reverend? Aha, já potřebuji Exalted, abych mohla mít koně. Jo, to dává smysl. Tak. Thunderbluff? Já jsem úplně na špatném kontinentu, že jo? Ale úplně na špatném kontinentu. Jo, já musím do Brillu. A Brillu lodičkou, vzduchovou lodičkou, a do Orgrimmaru a z Orgrimmaru do Thunderbluffu. Yep. Aspoň, jo, dobrý, teďka všichni povorejte na Undercity a zjistí, že tam nejsem. A že to bylo úplně zbytečný. To je mi nějak horko dneska. Myslím, že jsem úplně červená určitě. Battletag, všichni chtějí můj Battletag. Nejsem si jistá, jestli to všem chci dávat teda. Můžete si mě nějak asi uložit, můžou si mě uložit jenom na vovku? Těžko říct. Už tam budu. Už útočí na Undercity, fakt, cože. Hele, jak oni normálně letějí za mnou prostě, víš co, stalkři. Drasihnu. Maga. Anem. Kudy, kde je teta, ale tamhle. V Orgrimmara u lítáka je port. Jo, dobrý, jdeme do toho Darkmoonfair. Mimochodem, jestli fakt... The Zeppelin to Orgrimmar. Oh my god, oh my god, oh my god. Dělej. Které do Orgrimmaru, já zase pojedu úplně někam jinam určitě. Dělej. Já trvá ti to. Oh my god. Tady. Jsem zde. To je fakt hrozný stalker, ale má hezkýho draka. Tak chci takovýho draka. Kolik takový drak stojí? Asi hodně, to asi ještě nemám. Lidi, uložil jsem mě na vovku, to vám stačí, nepotřebujete battle tak. A hotovo. Nikdo mě nevidí. Už jedem. Kolikátka jsi? 42. To nejde vidět? Je to tam v rohu. Je to v rohu. V levém rohu. Co byste chtěli naučit na vovku? Hele, proč nejedem? Takovej drak padá v Deep Holmu. Ok, na to se ještě počkám. 1% drop. To je docela dost. Mohlo by to být horší, že jo? You received a new friend request. Pending 12. Continue. Accept. Jsem měla 12 pending. A bylo tam jenom 2. The hell.
hodinu. Už tam budem. Uvidíte úplně nejlepší cirkus na celém světě. Já jsem byla tak z toho nadšená. Navíc, když tam strávíte fakt hodně času mimochodem a budete dělat takový ty daily questy, tak získáte spoustu kartiček, které se jmenují price tickets. Já vám je ukážu, moment. Co mám, spadla úplně někam špatně? Tak dostanete spoustu kartiček, které se jmenují price ticket. A za ty price tickets. Jo, dobrý. Jde to sem? Seriously, o kdyby? Hej, já jsem úplně zmatená. Kde je lítnák? This way. Myslíte, že když... Tak to vyzkoušíme. Dobrý. Když budete mít hodně těch price ticket, který najdete tady v currency, Darkmoon price ticket, tak za hodně price ticket si můžete koupit mounta, který je... Kde je ten portál? Tady má být portál, který jsem chtěla. Můžete si koupit toho medvídka, který tancuje, když na něm jezdíte, takovýho toho mounta, který má srdíčko na hlavičku. Což je úplně super. Ty seš Battle Bat Raider. No, to nechci. Interesting catching some... Yeah, nic na ně nemáš, samozřejmě. Kde je ten portál? Pusu? Follow me. OK. Už tě followuju. Sprint. Jdeme. Jdeme. Už tam budem. Doufám. Reload TV Minxy. Mulgar. Vy, co jste hráli za Tavra, nevíte, jak je to úplně nejúžasnější a nejskvělejší a nejkrásnější země v celém Vovku. Mulgar. Tak. Tady přijete do Mulgoru, vedle Thunderbluffu, nebo spíš dole pod Thunderbluffem, máte portál do toho cirkusu, který se jmenuje Darkmoon Fair a tam právě můžete strávit spoustu drahocenného času vejstováním spoustu věcí. Tak. Tady jdete po šipkách samozřejmě, z nového. Mimochodem, já jsem v těch dungeonech dostala nebo v dungeonech to bylo, já se ani nejsem jistá, že to bylo v dungeonech, ale někde jsem posbírala... Jo, bylo to v dungeonech. Někde jsem posbírala questovní věci, které tady odevzdáváte. A jsem zvědavá, co za to dostanu. Protože jestli to bude něco hrozně cool, tak budu hrozně nadšená. Musíme pořád... Flusha is not ready. Proč is Flusha not ready? Flusha be ready. Nebo nepojde do dungeonu. Tak, no jinak vidíte tady ty modrý vykřičníky samozřejmě. Ty znamenají, že jsou tady takový ty daily questy, které můžete pořád opakovat a strávit nad něma fakt strašně moc času a získávat strašně moc těch price ticketů, za který si potom koupíte úplně nejvíc hustý věci. Tak, co mi dáš? Já mám pro tebe dokonce dvě věci, hustý. Co za to dostanu? Jenom 10 price tickets? Okay, no. Tak aspoň mě zbavíš věci z mýho baťohu. Kde je další... Hej, to je dneska nějak strašně moc, já jsem myslela, že jsem všechny udělala. No to je jedno. Tak. Quest, tady je normální quest, což je, co tady děláš. Gary Hicks wants you to collect 250 grizzly trophies, super. Jsem nechce dělat teda. Tak. Rozdáme ten další quest, až najdu tam toho, komu to tady. Minxy Army. Ano, dáme kódy na hry. Já mám taky nějaký kódy na hry mimochodem, takže když budete hodný a budete příjemný a všecko, tak ode mě dostanete nějaký klíč na Steam mimochodem. Když tady třeba bude takových, já nevím, 600, já nebudu dávat žádný ultimáta, ale prostě musíte být hodný. Tak, mimochodem. Teďka mám kolik? Teď mám 39. A mám nějaký award. Co jsem award? Mám 39 price ticketů. Už tady nemůžu nic odevzat. Ne. Už nemůžu nic odevzat. A teďka. Kde ty price tickety vyměníte za skvělý věci? Už seš rady, dobrý. Už nám zase chybí jenom healer. Tokens, tady kupujete vždycky game tokens, který potom používáte na různý ty stánky, jinak samozřejmě vám to nedovolí
hrát různý hry. Tady jsou fireworks. Tady je ten medvěd, tady přesně to jsem myslela. Tady tohle toho medvěda, tady jste price ticket, ty můžete dostat, ale je to fakt strašně, strašně, strašně moc price ticketů, je musíte získat na Dark Moon Dancing Bear 180, což není úplně tak hodně. Můžeme někdo dát, asi nemůže, co? Asi mi někdo nemůže dát ten tak price ticket, to asi nejde. To je blbý. No, každopádně 180 na Dark Moon Dancing Bear, potom tady nějakýho Stridera. Hatchling, jo, stav. Yes, dungeon, výborně, jdeme do dungeonu, tak jsem nechtěla se vám něco ukázat, ale po dungeonu vám to zase ukážu, nebojte. Tak, samozřejmě se tady můžete nechat vystřelit z děla, můžete no, můžete zkusit bojovat proti místnímu Battle Petmasterovi. Je, já jsem tady, já odevzdám quest, ne, dodělám quest možná. Darmo. Mám tady dva komplít, tak kam ho mám odevzdat? Já tady nemám žádný. To je jedno. To je jedno, tak třeba konečně dodělám questy zdarma. Ukrém tohle ten dungeon, který jsme šli do prčic před chvilkou. Kdo mi dává damage? Akorát, že tentokrát jdu samozřejmě s fanouškama. To je samozřejmě mnohem lepší než předtím. Já jsem si... ne. Já vám řeknu strašně vtipnou věc, za kterou mě bude strašně moc lidí hejtovat. Ale já dost. Asi 19 let jsem WoWko hrála tím stylem, že ne, že bych ty spely používala tak, že bych zmáčkla číslo. Já jsem vždycky vzala myš a udělala jsem. A klikala jsem na všechny spel, když jsem ho potřebovala použít. Tak jsem hrála lolko, tak jsem hrála úplně každou hru, na kterou si dokážete vzpomenout, která je mnohem jednodušší, když ji samozřejmě hrajete. Kdo? Aha, no to je jedno. Hrála jsem prostě myškou, ne na klávesnici. A potom jsem začala chodit s Vickym a Vicky na mě koukal, Vicky na mě koukal, jak hraju a říká, prosím tě, proč nemačkáš číslička, jsi úplně divná. A já říkám, no nevím, já tak hraju vždycky. A potom mě naučil používat smartcast a všechno a byla jsem prostě mnohem najednou lepší a vyhrála jsem stávku, kterou vůbec nepotřebuju. To je život. I teď se netrefuju úplně teda na všechny číslička, které potřebuju, ale nevím. Snažím se nějak vnímat ten chat, ale... třeba bych nějakýho překladače to tam. To je jiná část Darmal? Tohle je jiná část Darmal? Je to jiný Darmal? No jasně, máte pravdu, tohle není ten, co je předtím. Tohle je jiný. Oni všichni vypadají stejně, ale máte pravdu. Máte pravdu, tohle je jiný Darmal. Tady tohle ten Darmal už mám, myslím, že hotový. Minxy! Minxy Army! Jo, tady už jsem dodělala questy. Tohle ten Darmal znám, jo. Jo, máte pravdu, tohle je jiný Darmo. Na ten už jsem šla. Tak jsme to nebude tak stejný jako předtím. Ne. Ale šli jsme random, to znamená, že to dostaneme takový ten pytlíček s něčím zajímavým, což je fajn. Come here, creep. Petrified Trent. On se bojí ten Trent. Že se tahá ten tank všechny. Děkuju, že mi přetlumočíš kvěz otázky. Jestli budu hrát Borderlands 2, nehrála jsem jedničku, tu hru pomalu neznám, vůbec nevím, co tam jde. Ale jako samozřejmě nezavrhuju možnost, že někdy nějaká hra Borderlands bude, ale... Já se spíš teďka fakt soustředím na to WoWko, na... potom... jo, dobrý. Potom se soustředím na školu, která se, který mám docela depresi poslední dobou, ale to tak asi u školy bývá. A potom chodím do práce a do reloadu, takže... já fakt obdivuju let's playery a streamery a...
youtubery, já nevím, jak to všechno nazvat, kteří prostě každý den zvládnou třeba vydat video, každý den zvládnou něco napočit, udělat k tomu nějaký postproces, dát to na YouTube, to strašně trvá, to byste nevěřili, jak dlouho trvá render nebo prostě jenom upload na YouTube, když nemáte nějaký úplně šíleně rychlý internet. Já fakt obdivuju ty lidi, kteří tohoto bez problému zvládají každý den třeba jedno nebo dvě videa. Já jako mám občas problém i jednou zastreamovat za týden, nebo prostě udělat jednou za měsíc vlog, jako asi musím přehodnotit nějaké svoje... Auč. Budu muset přehodnotit svoje preference, jako. Víš si takový to, nemám čas, to jako používají, já nechci být rooted. Takový to nemám čas, to může použít každej tady tuhletu výmluvu, že jo. A ono jako vždycky se najde čas, když úplně chceš. Já věřím, že bych si našla čas, ale... Prostě... Já umírám. Můj, nevím. Auč. Co jsem nepoužila? Jo, stealth, no, jako tady, v dungeonu se moc stealth použít nedá, jelikož teďka třeba jo, OK, můžu se dát stealth, můžu se připlazit za další příšeru a uhodit jí ze zadu, jenomže když jsou ty příšery třeba naskládaný docela blízko sebe a ten tank fakt jede a za celý dungeon nevyjdete z kombatu, tak já si ten stealth potom nemůžu dát po tom jednom stealthu, který, chápete to, jako teďka, teďka mám stealth, jo, dám jedničku. Vyjdu ze stealthu s tím, že jsem prostě dala nějaký kryt nebo něco. A teďka já třeba už nestihnu ten stealth dát znovu, protože ten... Teď jsem ho nastihla. Protože ten tank většinou naagruje ty věci dřív, než já se ho stihnu znova hodit. To je ten problém. Proto já v dungeonech jako se o ten stealth tolik nestarám. Když chodím questy, tak samozřejmě chodím vestealthovaná, protože přijdu k nějakému zvířeti nebo k nějakému mobovi a dám mu jednu ránu zezadu a většinou je mrtvej, což je fajn, ale v těch dungeonech fakt jako dobře. Darmalo je teda zrovna výjimka, která potvrzuje pravidlo, ale v dungeonech na to většinou prostě nemám čas se soustředit. To nemusíš zabíjet, bro, to nebylo jako zlý na tebe. No, tam je úplně nechutný demon. Puch, puch. Jinak, jo, vím, že jsme nešli někam nahoru po schodech, ale já myslím, že oni ví, co dělají snad. Ten dořídí ten dungeon, takže... Mně to jedno, už ten mám hotovej, takže já už tady prostě tak nějak jakože povídám si pro sama pro sebe. Dělám radost ostatním, že tady s nima jsem. Jo, vidíte, že prostě v kombatu ten stel dát nemůžu, jo? You are in combat. You suck. You are in combat. You suck. Takže vidíte, že ten stel úplně v dungeonech používat nejde navíc. Já nemám vyloženě talent na stealth. Tak já mám assassination, ale je tam ještě jeden lepší na tom stealth. Nebo není? Já už nevím. Já jsem vždycky taky hrála Huntera. Když jsem hrávala WoWko, tak jsem vždycky hrávala Huntera Taurena. A strašně ráda jsem chodila do nových lokací. A sbírala jsem nové pety. Nějaké, které prostě nikdo jiný neměl. Strašně ráda jsem vždycky zabila questovýho peta, potom jsem ho nechala respawnout a... Vzala jsem se ho jako peta, protože to je vždycky nejhezčí, že jo, nějaký, třeba nějaký questový medvědi z Ashen Vale, nebo questový lev z Thunderbluffu, úplně, jo, z Thunderbluffu, z Mulgoru, úplně úžasné věci, já jsem pak, docela jsem smutná, že teďka nehraju z toho Huntera znova, ale chtěla jsem hrát to něco novýho, abych si trošku užila ty questy zase, protože za Huntera už jsem si všichni pamatovala a už to nebylo tak zábavný, au, jako to bývalo předtím. Nepotřebuju číslo v HP, blablabla. Tak vidím tady, asi když si na to najedu, tak tam mám číslo, ale já jako bez toho nějak můžu žít. Já chápu lidi, že vy jste určitě všichni strašně au, strašně profíci ve WoWku a že nemůžete hrát bez spoustu addonů a máte většinu nabindovaný a tak dále, ale já jsem prostě jenom takovej víkendový hráč a hraju si prostě pro zábavu a takhle mi to prostě stačí, nepotřebuju se předvádět. A nepotřebuji všechno používat přesně podle regulí a můžu používat spiritový boty, když jsem roguna, protože prostě můžu. Takže nehejtujte na moje boty. Až dostanu nějaký lepší, tak nebudou spiritový. No spamerino, poserino. Hele, máte tam nějaký firefall mimochodem. Posílám vám tam reload kód, tak si všímejte. Já vám pak taky pošlu nějaký na Steam, na Steamerino.
vůbec nevšímám toho dobu ve stavu. Slyším toho velkýho bossa. Ať jsi si nějak vykesala, to vůbec nemám chuť mluvit. No, musím se dostat do zónu. Ako je to s tím kuponem, je to na kolko dní? Dá se koupit, myslím, že jak na měsíc, tak na 2 měsíce, tak na 3 měsíce? Vím, že jakoby, nebo na tři měsíce. Na měsíc se dá koupit, jedno z toho. Záleží na tom, na jakém shopu, nebo jestli přímo u Blizzardu, něco vybrat. A nejsou. Já nemám čas teďka blokovat lidi na chatu lidi, to už bych fakt dělala úplně všecko, jsou to nějaký modi. Hele, vy vůbec nelootujete stav? No, tak tam se má sračka, no nevadí. Jo, mám nějaký sprint. Angelic Feda. Ten Firefall, jako na Firefall. Firefall myslím, že taky nějaký MMORPG, pokud se nemýlím. Zase nějaká náhražka, louka a doty. Ale pokud už někoho nebaví louko a dota, tak určitě doporučuji zahrát nějakou alternativu, kterých je teďka fakt hodně na trhu. Jeden je Firefall, pak je tam Infinite Crisis, což je MMORPG, je to MOBA hra. Která má postavičky z Marvela snad. Jakože komiksový. Což je docela zajímavý nápad, ale to provedení už není úplně tak dobrý. Nemůžete mít všechny. Zomrý. My jsme tak skvělí. Hele, už jdeme na toho? Už jdeme na toho démona pos? Už jo? Ok, jdu dostal tu. Zoom. Dostane rape do zadku. Hej, cože? What? Jo, my sem nemůžem, jo, my jsme nešli to. My jsme nešli do jedné části dungeonu. Proto musíme se vrátit. Peoples. Odevzdání! Oni to zvládnou beze mě. Můžu to otevřít vůbec? Oh yeah, já nemám stealth. Tady je totiž bosák, já se docela bojím. Ten mě se smáhne na jednu ránu, což není úplně příjemný. Tady by měl být někde pod schody snad. Ty jsou zlý? Ne, nejsou dobrý. Tady je čista. Jako my bychom sem stejně došli, nevím, proč jsem sem šla první. To nemůžu používat, tak si vezmu mejsku. Cool. Jdem zpátky. Dostala jsem mejsku, která se jmenuje Darmal, jak příhodné. Už se vracím ke svým přátelům. Tak, to jsem dokončila jeden quest Darmailu, ještě mám 2, ale ty jsou myslím, že z toho jinýho. A pak nějaký ještě nedokončený, zase z toho jinýho snad. Hydrospawn Essence, Sealed Reliquary of Purity. Ty dungeonové questy jsou občas těžký sledovat. Ouch. To teda neudělali úplně, to příliš jsme vynechali tamto patro. Když jsem přišla asi tudy, že jo? Cože to je kam? Dobrý. Co jsi říkala, že je nějaký friendly, jestli mi to moc nezdá. Come here, bitch.
co neříká tobě. Yes, my master. Dobrý. Army spawn. Myslím, že to ale... Myslím, že to pár lidí trošku jakože odradilo. Lidi, nemůžeme tam jít, protože jsme neudělali to patro. Musíme se prostě vrátit. Pochopíte to? Tak tady jsou jenom dva z Minx Army a zbytek je nějaký prostě random. Já nejsem party leader. Nebo jsem? Seš. Fakt? Tak napiš do party, ono ti to ukáže, že jsi party leader, jako. Nejseš, jo? Bebebebe. Jsem. No. Já nejsem party leader, já nikdy nejsem party leader, já to strašně nerada leaduju tyhle ty věci. To je moc myšlení na mě. Podle mě dostanete klíč na Steam až dohraju, což bude za chvilku, půl hodiny. Já nevím, jestli jich mám tolik. Můžu to zkusit, jestli stihneš lognout, dost brzo. Tak, my musíme jít zpátky, musíme jít do jednoho patra. Tamhle myslím, že těma dveřma. Tady těma dveřma. A tam musíme něco strašně zabít. A pak budeme moct se dostat k tomu hlavnímu démonovi a zabít. My tam už jsme byli. Ne jo, vlastně tady po těch schodech nahoru musíme. A už budem, už to bude. Je tady něco na zabití? Tak jo. Kdo dostal to? Vůbec si nevšim, jako já bych je asi nechala bejt. Hele lidi, se mnou stočením nějakých letsplayů moc nepočítejte, já prostě nejsem letsplayerka, já jsem si začala jako letsplayerka, ale není to prostě, právě to právě ořechové pro mě. Takže spíš streamy, a když už jako, když mi ta hra přijde dost dobrá, tak budu jí streamovat, ale letsplay jsou pak jenom výjimečný, já nevím, já prostě na to nejsem na to ta pravá úplně. Abych pravdu řekla. Myslím, že bychom... Máme tanka? Jo, máme. Můžeme... Jo, tady nám chyběl... Tohle ten... Tohle ta věc. Milá milovaná Miss Minxy Moo má mocnou meso. Někdo zkouší napsat co nejvíc M slov do věty. Jasně, že se dá za dva dny udělat 50. Jako já jsem udělala tady tohle 40 za dva týdny, jelikož jsem jako mimo to chodila do školy do práce, takže ve škole vyloženě vovku hrát nemůžu. A ještě jsem to prokládala samozřejmě jinýma hrama. Ale kdybych se tomu víc věnovala, tak samozřejmě se dá vylevelovat už teďka, se dá vylevelovat strašně rychle. A navíc si můžete i boost koupit mimochodem. Myslím, že to za 50 euro nechápu, kdybych si to koupil, ale samozřejmě, že je to možné. Tak si koupíš za 50 euro boost na 90, asi spokojený. Jo. Jako je fakt, jako jo, asi jsou lidi. Jako oni by to nedali do prodeje, kdyby si mysleli, že si někdo nekoupí samozřejmě. Určitě. Tak buď máš dost volného času, anebo nepotřebuješ spát na to, aby si to hezky vylevloval, nebo si to koupil. A stejně se mi to zdá dobré. Jestli si teda nemýlím v té ceně, tak se mi to zdá docela dobré. Moskva už rozhodně není takový, jaký to bývalo. Všechno je mnohem jednodušší, protože lidi si stěžovali na to, že já nevím, nemohli dojít někam do questu, nebo nebylo to úplně intuitivní. Teďka je to prostě jak normální děti udělané. Ty data disky to podle mě zkazila, tak jako kdyby třeba udělali nějaký oficiální server, který jede jenom na Burning Crusade, tak by to podle mě získalo zpátky strašně moc lidí, to vovko. Tak já nevím, já jsem skončil, zkoušel jsem tady a tu jsem měl už na
prostě. To se taky BCčko líbilo nejvíc z celého Lovka. Kromě teda základní vanily, jako to taky nemá. S majcovým maskou už nechce lidi, je to prostě jenom náhražka Lovka, ale... Jako je to 3Dčko takový, že jo? No, je to zajímavé, jako určitě... Asi to, jako jasně, má to něco do sebe, protože to má nějakou svoji fanouškovskou základnu, samozřejmě. Říkám, že je to špatná hra, jenom... Nechci, že mě prostě slibovat některé takhle věci, když mě totiž milion lidí vždycky ptá, budu hrát tohle, budu natáčet tamto. A mě se na to špatně odpovídá, protože já prostě nevím, já to nerozhoduju podle nějakého plánu. Já prostě, když se k nějaký hře dostanu a zdá se mi fakt super, tak jasně, budu ji streamovat, chci vám ukázat, určitě chci natočit a něco. Ale... Ne prostě, auč, a. Lidi, jdou po mně hajzlové, prosím, nahnujte to někdo. Děkuju. No, co jsem to zůstala? Jo, takhle třeba jsem dostala Tifa jako dárek a já jsem ještě pořádně nehrála, ale vím, že jako zkusila jsem se ho na 5 minut a jsem z toho uchvácená. Určitě to chci streamovat, určitě to chci natočit. Myslím, že zítra třeba natočím jeden díl let's play. Jakož normálně let's play nenatáčím, ale tahle za to vyloženě stojí. Toto. Tak lidi, co asi nehrajou Assassin's Creed nebo podobné hry, možná jako víš, co k tomu nepřičupu, no, nevím. Ono se taky říká, že je to špatně nakodovaný ten Thief, že to není úplně nejlepší hra, no. Nevím. Jo, jasně, tak každýho šálek čaje, že jo, to je úplně, to je jasný. CSGO určitě budu streamovat, to vím, že se vám líbí, to se určitě někdy dám. Nemám jasný datum streamování CSK, ale jako 100% někdy, hej, co je? Já jdu špatně asi, co? 100% někdy bude. Co se tam děje nahoře? Proč tady nemůžu jít na mounta, to je tak nepříjemný. Čau. To šlo asi nějak úplně špatně, nevadí. Stane se. Proč jdou zase tady tudy? Já se prostě v těch dungách nevyznám. Tady vidíte, že já tu mapu, i když mám před sebou, tak jako nevím, to jako kudy. Takže není úplně nejlepší nápad mě dávat do role lídra. Auč. What's happening? Proč neagruje tank? To je zase za bordel tank. Mám řízeň, dám si asi, nebudu dneska pít nic cukrovýho. Tak co, jo, tady je ještě jeden stav, který musíme, teda oni musí zabít, já už ho nemusím zabít, ale tady jeden bosák dává ještě, má ještě quest na sobě, takže je to správně. By the way. Kolik jste měsíc? Měsíc stejí 3 kila, většinou. Ale myslím, že jakože dá se sehnat někdy i levněji, záleží prostě na e-shopu, no. Na Blizzardu stojí prostě 3 kila. Já jsem teďka nedávno kupovala celý WoWko, jako battle chestu, plus Pandarie, plus měsíc hraní jsem kupovala za 5 kil, takže jako nekup to, no. Navíc já už jsem dlouho přemýšlela, že bych zaplatila měsíc na přítelově účtu a když jsem potom zjistila, že můžu mít své vlhko, tak to by se koupila. Nevím, jestli příští měsíc budu utrácet další 3 kila za další měsíc, ale možná ještě uvidím. Že nemám úplně pocit, že ty 2 týdny teďka stihnu dolevovat na 90. To bych se tomu musela věnovat jako o hodně víc. Thank you.
To je příjemný boss, to je to, ten hezky pošle proti sobě už zas. Ne. Bezhlavá slepice. Už umři, prosím. Word of Dragon? To je Word of... Jo, Word of Dragon. Já nevím, kolik stojí to připlacení na ten nový datadisk. Víte někdo tady v chatu? Jo, jinak tady se mě někdo ptá, kde jsem to koupila za těch 500. Já jsem to koupila od kámoše. On měl totiž... On měl battle chestu a potom se rozhodl, že chce vlastně krabičky nebo něco takového, takže nakonec si koupil ještě i krabičky a tu battle chestu mohl prodat. Takže mi to dal za málo. Za tak málo si to myslím, že nedá nikde koupit, bohužel. Asi 7 let. Hej, ale on neumře, ten člověk. Dobrý. Hlavně český mozek takhle pracuje. Český mozek strašně slyší na slovy. I když, no prdela, i když třeba pomoc, i když třeba ta sleva tam vůbec není, nebo prostě je to nějaký šálení, že jo. Vidíš, a tak to pod, ta, přesně ta psychika tě držne k tomu, aby si to koupil a vlastně ani jakoby to nepotřebuješ, nebo prostě nemáš toho žádný užitek. Je tady za 1100, všechno, taková klasika, no, za litra je taková všechno. A já bych tak chtěla takovej her, já bych chtěla Titanfall, výborný. Chtěla bych South Park, výborný, jako nemám na to ty peníze. Titanfall, no, jako... Mně se to zdá, že se to docela povedlo ta hra, ale samozřejmě to má taky spoustu hejtrů, no. Tak tady mi píše Fluša na chatu, že Battle Chest je 300, Pandaria je 500 a myslím si, že k Battle Chestu dostanete měsíc zdarma hraní. Takže byste to dala koupit za 800 nebo za litra. Jsem si jistá. Tak teďka už bychom se měli dostat k tomu démonovi. By to mělo jít. Immortal. Immortar se jmenuje, Immortar. Čtíte to se knížky? Už to tam... Jo, už to jde. A něco tam mělo spadnout a nějak jsme tam, já už nevím, jak se to v tom dungu dělá. My se to ještě nikdy nešli? Ví někdo? Myslím, že už jsme ale udělali všechno. Lom za náma nemůže. Nebo jo? Hej, on, co? Tak to, že mi ne... Co? To je docela nefér, ale... Bros. Myslím, že se snaží. Už jsou venku. A proč to je neagroval, když jsou hodný? To nechápu, jako. To je zbytečný. Jo. Fakt je, jako... Ukazuje ti to, kam máš jít za questem. No, no. A to je možná nějaký addon nebo něco, já nevím. Tak ho střílej.
musíme aktivovat obelisky, co jsou všude po dungeonu. Aha, takže někdo neaktivoval obelisky, no. A já už se nevracím někam. Jako, já už ten dungeon mám hotový, sorry guys. Navíc mám zničenou zbraň, koukám. Což se mi vůbec nelíbí, takže... Jo, už je dvakrát tak větší, jako byla. No já jsem to další šmata malá, že to základní mapa. Jsem to pak ještě nějak nezapomněl. Okej. Já si myslím, že navíc tam dali ženský charakter, myslím. Jo. Fakt to hodně se o to starají, o ten nether teďka. Já si myslím, že ty jako to celou pará. To je možný, no. Tak lidi, blížíme se ke konci streamu, jelikož já nikdy nedokážu hrát díl než hodinu a půl, pak mě to přestane trošku bavit. Takže teďka je ten nejvyšší čas, pokud ještě máte nějaké důležité otázky, které se mi chcete zeptat, tak zhůr do toho. A já se jdu podívat na svůj Facebook a pošlu vám na chat nějaký kódy ještě. Tak, první bude na Enclave, na Steam, takže si nažhavte svoje Steamy. Jedu.